Stalo se vám někdy, že jste na někoho intenzivně mysleli a v ten moment vám zavolali nebo jste je náhodou potkali v obchodě? Možná jste si vzpomněli na určitou písničku a v zápětí ji slyšeli v rádiu, nebo jste mysleli na nějaké slovo, pojem nebo obraz a hned na to se objevil někde před vámi. Takové situace bývají zvláštní, překvapivé a někdy až znepokojivě přesné. Člověk si říká, jestli je to náhoda nebo něco víc. Telepatie, přenos myšlenek bez slov, může znít tajemně, ale ve skutečnosti nejde o nic nadpřirozeného. Je to přirozený proces, který mezi námi probíhá dnes a denně, aniž bychom si toho museli být vědomi. Vztahy, emoce, intuice, to všechno jsou jemné kanály, kterými komunikujeme i beze slov. A právě proto se dnes společně podíváme na to, jak lze poslat telepatický vzkaz vědomě někomu, na kom vám záleží. Není to magie, nejde o sílu vůle nebo snahu ovládat druhé. Jde spíš o klidný záměr, o schopnost na chvíli stišit mysl, soustředit se a nechat zprávu plynout. Najděte si klidné místo, kde vás nic nebude rušit. Sedněte si nebo si lehněte, tak, jak je vám to příjemné. Zavřete oči. Začněte zhluboka dýchat. Pomalu, vědomně. Každý nádech vás spojuje s tím, co je tady a teď. A každý výdech vás uvolňuje. Nepotřebujete nic řešit. Nemusíte se na nic soustředit. Jen buďte. Až se budete cítit klidní, nechte ve své mysli pomalu vystoupit obraz osoby, které chcete poslat vzkaz. Vybavte si její tvář, hlas, pohyby, tón, kterým mluví, vůni, pocit, který ve vás vyvolává. Možná si vybavíte i konkrétní okamžik, který jste spolu prožili. Vnímejte ji, jako by tu skutečně byla. Představte si, že sedí naproti vám na židli. Klidně přítomná, připravená vás vyslechnout. Díváte se jí do očí a vnímáte jemné propojení. Teď si v duchu vytvořte krátký a jasný vzkaz. Jednoduchou větu, například myslím na tebe, nebo ozvi se mi, nebo jen miluji tě. Není třeba hledat správná slova, stačí to, co cítíte. Čím kratší vzkaz, tím snadněji může být přijat. Jakmile ho máte, představte si, že z vaší hrudi vychází jemný růžový paprsek. Pomalu a klidně proudí k hrudi té osoby naproti vám. Nechte ten proud energie nést váš vzkaz. Vnímejte, jak ji oslovuje, jak ji hřeje, jak se vaše myšlenka jemně dotýká jejího prostoru. Zůstaňte v tomto spojení. Vnímejte, jak růžový paprsek proudí od vás k ní a možná i zpět. Můžete v duchu opakovat svůj vzkaz. Nechte ho zaznít v tichu mezi vámi. Až ucítíte, že je ten okamžik naplněný, že už není třeba víc, poděkujte. Jen v duchu. Poděkujte za spojení, za možnost být v blízkosti, i když fyzicky nejste spolu. A pak si představte, že se pomalu zvedáte ze židle. Naposledy se podíváte do očí a necháte obraz odplynout. Začněte pomalu vnímat svůj dech, svůj prostor, své tělo. Až budete připraveni, otevřete oči. To je vše. Není třeba nic víc, vzkaz byl vyslán. Tuto techniku můžete opakovat kdykoliv budete cítit potřebu se s někým propojit. Ale je důležité ji provádět jen tehdy, když jste v klidu. Když cítíte, že jednáte ze soucitu, lásky nebo hlubšího záměru. Ne ze strachu, stresu nebo nejistoty. Telepatický vzkaz není prosba ani snaha něco vynutit. Je to tiché gesto, vyjádření přítomnosti a zájmu. A právě tak by měl působit.